přátelé, sukotka nám zdálí pokračuje, zdá se, a dneska máme druhou přednášku k tématu od folkloru k folkloru. A vlastně to, co jsme včera se dověděli z různých stran o tom pojmu folklor, o náplni jeho i o folkloristice, jak může být nejrůznější pojata, tak dneska se vlastně soustředíme na jeden maličký výsek, který se týká jednoho, ovšem takového dvorního žánru folkloru. A já vám můžu představit velmi ráda dnešního přednášejícího, což je pan doktor Ondřej Skolesa z Filozofické fakulty, z Pražské univerzity. Je to bohemista, anglista, komparatista, který poté, co se věnoval psanému hlasu v uvozovkách, tedy oralitě v literatuře, na příkladu různých autorů, zejména Emilio Millera a Walta Whitmana, tak se zaměřil na lidovou píseň a začal vlastně studovat další doktora, který se týká folkloristiky. Je to velice zajímavé, co se dneska asi od něho dovíme. Já se k tomu ještě možná dostanu. Chtěla bych ještě ale trošku ukázat na to, že vlastně tu dnešní přednášku bude muset zvládnout sám, i když původně tady měl vystoupit tandem. Měli jsme přivítat ještě pana doktora Adama Potrubu, etnologa a folkloristu, který také měl dodat svůj díl do té přednášky o písni, ale bohužel ze zdravotních důvodů se nemohl dostavit. Takže víme, že to je výhoda těch tandemů, protože pokud jeden vypadne, tak ten druhý dostane o to širší pole a bude nám moci představit to své téma komplexně. Ondřej Skolajsa se zabývá mnoha velmi zajímavými věcmi. Teď asi se týkají ty nejdůležitější právě lidové písně. Možná určitě se k tomu dostaneme a Ondřej nám pustí řadu ukázek, ke kterým přišel ve svém etnomuzikologickém výzkumu v romských domácnostech, při kterém vzniká jeho zásluhou otevřený archiv romských písní s komentáři zpěváků a zpěvače. Ale to gro se bude týkat obecnějších záležitostí. Ta přednáška původně měla název Lidová píseň, varianty, paměť a interpretace. A kolega Andřej Skolajsa se soustředí právě na tu paměť a na pojem, který asi vytvořil a se kterým se seznámí, to je to pojem mnemopoetika. Mnemopoetika. Čili my se podíváme do útro lidové písně prostřednictvím velmi zajímavého prismatu a tím to předávám Ondřeji Skolajsovi slovo. Děkuji Ireně, docence Vaňkové, za krásný úvod a za pozvání. Děkuji, mám se moc rád tady v Sobotce. Vždycky jsem měl strašně rád Fráňu Šrámka, ať už pro jeho antimilitarismus, tak pro jeho prózu Stříbrný vítr. Bohužel víc věcí použil od něj neznám, ale Stříbrný vítr mě hluboce ovlivnil a některé věty si budu pamatovat doteďka. Třeba budete mlčet radky, ne, neboť oni nejsou hodni pravdy. To se samozřejmě netýká všechno, co lidové písni vím.
Jenom teda pro úvod, bohužel Adam teda je teďka neschopný, má prostě zdravotní problém, takže já, jak říkala Irena, já se zaměřím teda na tu druhou část, byť k variantám se taky dostaneme, se k ním můžeme dostat v diskuzi. Takže my jsme ta druhá část, tedy ta paměť a interpretace. Ještě taková, když sbíráte lidové písně, tak často musíte ty zpěváky nějak přemlouvat, nebo není to jen tak, že prostě přijdete a že jste kách a řeknete tak, teď mi zaspívejte, oni vám zaspívají. Kdo jste četli Vladimíra Úlehu, tak víte, že opravdu je to dlouhý proces. Když to LibreOffice, ten funguje jinak. LibreOffice, když mu tam dáte nahrávku v té PowerPointové prezentaci, tak rovnou spustí. Že tam nemáte ten ten trůhelníček Play, kterým si vlastně můžete jako vybrat, v který části prezentace toho slajdu vám spustí ta nahrávka. Takže jo, takže se nelekejte, že někdy tady najednou se ozve zpěvák nebo zpěvačka bez komentáře, nebo že někdy ten komentář přijde až jako druhý, ale prostě to je věc té prezentace a každá přednáška je jiná, stejně jako provedení hrdinského eposu je vždycky jiné, stejně jako provedení lidové písně je vždycky trochu jiné. Takže já tady začnu tou mnemopoetikou. Zkrátka ten pojem se vykládá sám sebe, sám pojem znamená dělat v řečtině. Lidová píseň je udělána pro paměť. Lidoví zpěváci přežili prostě jenom ty písničky, které byly pro lidi zapamatovatelné a zapamatování hodné. To, co prostě ten lidový kolektiv neuznal za hodná zapamatování a reprodukce. Nejde samozřejmě o doslovnou reprodukci, ale vždycky o kreativní reprodukci, jak mi to líčil Jarda Smutný a jak mi to líčil vlastně i moje informátorky na západním Slovensku. Člověk si někam vydal, slyšel někde písničku, tu si třeba zapamatoval, měl z ní radost, jako kdyby něco krásného našel a přinesl to zpátky do té svojí vesnice nebo do té svojí komunity. Ale co teda neprošlo tou pamětí, nebo co si lidi nezapamatovali, prostě nebylo a není. Proto jsme tak vděční třeba právě Sušilovi a Erbenovi, že zakonzervoval to, co by jinak třeba nepřišlo a co potom si zase lidi znova vzkřísili, znova si to třeba zapamatovali, znovu to žije, ale prošlo to teda nějakou tu textovou fixací. Ale v reziduálně orálním nebo v orálním prostředí vesnice, tak opravdu ta paměť, ta orální paměť je klíčová. Já ten termín jsem si teda vymyslel, ale protože ho pokládám za důležitý, nicméně řada badatelů jako Axel Ulrich, Marcel Jus, Walter Ong, vyšel v češtině, David Rubin, Daniel Levitin, Fleming Anderson, Paul Sossi a jako ze slovenského prostředí vynikající slovenský badatel William Marčok, polský etnolingvista, kterého překládá docentka Vaňková, Jerzy Bartminsky, třeba Přemysl Rud, tak jejich postřehy jsou jako nesmírně cenné, co se týče teda té mnemopoetiky. Axel Ulrich se zabýval hrdinským eposem severským a třeba s ním, on první jako popsal třeba zákon tří, že vždycky to třetí zmíněné, vždycky to nejdůležitější. Že když zpíváte třeba baladu, tak ne náhodou, jsou tam vždycky tři dcery, takže vždycky, a nakonec ta třetí, tak to je ta nejdůležitější, ta nejhodnější, jako to máte v Soli nad zlatou, nebo tak. Tak tyhle zákony popsal Ulrich, Marcel Jus, toho právě jezuita, který ho zprostředkoval, i další jezuita, Walter Ong. Jezuity měli problémy s knihami, s tím prostě, tak se zabývali hodně oralitou, to berte samozřejmě s nadsázkou, ale základní kniha Voltra Onga, Technologizace slova, velice čtivá a jako velmi, velmi důležitá pro pochopení orálního stylu a toho, jak funguje prostě ústní tradice. David Rubin, 90. léta, americký badatel, zkoumal hlavně svoje studenty v bakalářském studiu, jak si pamatují prostě písničky. Daniel Levitin, taky americký badatel, Fleming Anderson, o tom budu ještě hodně mluvit, Hon Sossi, komparatista, který zprostředkoval teďka nedávno i právě dílo Marcela Jusse, a ten William Marčok, ten, to je jeho jako základní kniha, vlastně marxisticky orientovaná, co se týče toho lidového prostředí, tak tam vlastně ten jeho marxismus prostě konce 80. let vůbec jako nepřekáží, vlastně to člověka až zaráží, že vlastně
samozřejmě tam řada, co vnímám jako velký kliše, ale vlastně nějakým způsobem to sedí a ty jeho postřehy jsou teda vynikající. Jerzy Bartminsky taky vynikající. Samozřejmě jeho teorem, že symbol je redukovaný paralelismus, základní a Přemysla, knihy Přemysla Ruta, znáte, jestli neznáte, tak velice doporučuji. Takže to jsou teda takový uhelný kameny, na který vlastně stavím. A nám teda o to, jak ta zpěvaččina, spíš než zpěváková, protože mám nahrávky hlavně zpěvaček, paměť skládá píseň od prvních slov písně k posledním. Já vám teda tady nejdřív pustím, co říká Betka Baštěková, která bohužel teďka na Nový rok zemřela v Papradně, to je na západním Slovensku, hnedka hranice mezi Slovenskem a Českou republikou, Horní Pováží. A tak to vám tady teďka řekne, měla by, jak se naučila písničku, když jsem se jí na to ptal, před 2 lety. Já jsem zpívala od rána do večera. Opravdu, každý den od rána do večera. Když jsem byla na roli, vždy mi čo si přišlo na mysle. A jak jsem se pod nosom hudrala. A kolik jste si tak těch písniček pamatovala? Počítala jste si to? Na 100. Minimálně, pravda. To se krásně rozběhalo po těch kopcích. Nějaký zpěvník jste si vedla, nebo psala jste si všechno? Mladěc zpěvali a sestra mraví mi takto, Bora, hrali a zpěvali. Pod našimi okny rozmarin zelený, téhlo, milá, navěnok, svatovný. Keď to budeš trhat, jen si dobře rozváž, abys neplakala, keď pojdeš na sobáž. Nebudem já plakat za svobodu svoju, ale budem plakat za mamičku moju. Pane, za mamičku moju a za svobodu moju. Slobodienka moja, však si mi namáli, jako ta rosa je medulinej tráve. Rosa je na tráve, poky slnko vinde a moja svoboda, poky milý príde. A oni mu zaspievali a zahrali. Ja som hneď, dorazu som si zapamatala aj melódiu, aj slova. A sestra vraví, to je pekná pesnička. Magduška, otvor, zaspívajte ještě raz, já nech ho ještě raz zpívají, otvore, ale nech jim otvor. Tak ještě raz zaspívali. No a potom hrali na harmoniku, já jsem už s nimi zpívala, to jsem mu celkom viděla. Tak tohle je teda ta písnička, kterou nám bohužel nezaspívá, pokud jsem to nestihl, když jsem tam byl další rok, tak už byla opravdu už nemocná a už vlastně jenom ležela a to jsem po ní vlastně chtěl, aby ji zaspívala, bohužel ji máme jenom takhle v recitativu, ale zaspívám tady příspěvku jiný písně. A naším úkolem je teda tady ukázat, jak to, že si to tak dobře zapamatovala. Jestli je to jenom její jako vynikající paměť, byla to velice inteligentní paní, dozvěděl jsem se od ní to strašně moc, ale jak to teda funguje. Takže to je teda osnova dnešní přednášky, nejdřív jak teda samotné jako limity osvobozují paměť, tak nemůžu tak jen trošku ze široka. Od rozkyvu k incipitu, tady tím rozkyvem myslím teda tu fyzickou paměť, paměť těla a incipit je vlastně něco jako srdce, základ vlastně pro mě teda toho, jak si zpěváci pamatují písně, potom velkou část věnujeme. Tady zde formální mnemopoetika, tady klíčový termín je přírůstkové opakování, česky palilogie, základní princip formální mnemopoetiky, dialog, antiteze, členění, strof, asonance. Potom přikročíme, která zřejmě k té nejzajímavější části, a to je role paralelismu a symbolu v lidové písni. A potom teda vám s vámi budu sdílet svoji analýzu počátku písní v poláčkových lidových pěsničkách, ale v slováckých pěsničkách. Jedna, krátce jenom zmíním to ověření Františka Sušila a nakonec můžeme diskutovat. Takže, co se týče teda limitu žánru lidové písně, tak když si vezmete lidovou píseň, tak je tu vždy nějaký ustálený počet slabik a ustálené rýmové schéma oproti běžné mluvě. Takže jsou tady ty limity. My se nepohybujeme, když se snažíme něco reprodukovat vlastně po skoro nekonečném moři jazyka, ale vlastně navigujeme skrze celkem přesně strukturovaný prostor.
Jak píše Bartminský, je tu tendence k otevřeným slavikám v polštině, v češtině rovněž, s tím, že přízvuky se posouvají tak, aby vyhovovaly hudebnímu rytmu. Což je zřejmě pro nás nejdůležitější nebo nejzajímavější z mého pohledu, je to limitované lexikum a limitovaný počet formulí, tedy formálně ustálených jednotek, které mají významovou strukturu symbolů. Se omlouvám, asi špatně vidíte, když tak vám to budu číst. Já sám mám vždycky problém s četbou takhle na dálku. Takže ale formule s tím pracuje folkloristika, jsou to červená růžička. V lidové písni se nikdy nesetkáte s rudou růží, ale vždycky se setkáte s červenou růžičkou. Takže když si tu píseň zapamatováváte, tak víte, že tam nikdy nemusíte. No, je to celkem, a ta formula, a zároveň, jak uvidíme v druhé části, červená růžička bude mít vždycky nějaký symbolický význam. V češtině bude vždycky spíš růžička než růže, jablíčko víc než jabko. Další taková drobnost, ale celkem podstatná, diminutiva. Vždycky se setkáte s vodou, nikdy se nesetkáte s řekou v lidové písni, nebo velmi, velmi vzácný. Jo? To jsou ty formule. A pak je řada dalších věcí, jako je třeba i limitovaná gramatická kategorie čísla, že třeba má jednoznačně singulár a tak dál. A podobné limity platí pro hudební složku písně a nicméně v moravských písních, na rozdíl od těch českých, když srovnáme třeba poměr nápěvů a textů u Erbena a u Sušila, tak u Sušila je ten poměr mnohem vyrovnanější. U Erbena vždycky k jednomu textu, teda k jedné melodii, najdeme třeba až 3 texty nebo víc, když to u Sušila je ten poměr mnohem vyrovnanější. Skoro jakoby co nápěv, to text. Takže to víte, že o tom ještě budu mluvit, že tradičně vždycky ten zpěvák je důležitý. Že v tradičním prostředí je to ten zpěvák, který přestoupí přes tu muziku a poroučí si. Muzikant to byl ten, kdo nějak odvede tu práci. Ten tam byl jako ten kdo vás doprovodí, ale vy musíte tancovat a zpívat. Takže na Moravě teda ten text je teda určující, takže tady je, můžeme dodat k dalšímu slajdu. Je třeba zajímavý, že právě Přemysl Rud na to poukazuje, anebo vnučka Vladimíra Úlehly velmi podnětně upozorňuje na to, že Rud třeba říká, že ach jo a ach není, tu není, že tam je stejně ten interval klesající, velká sekunda to pojmenovává. Takže vlastně z té melodie jazyka to přechází do té melodie, té písně. A Julia Úlehla, tak ta zase třeba hledá paralelu mezi střemhlavým letem orla a tou klesající melodickou konturou té písně. No, takže samozřejmě já tady všechno budu roubovat na tu mnemopoetiku, nechci všechno. Je to přednáška, která se na to zaměřuje, ale tohle i pro tu mnemopoetiku samozřejmě teda podstatný. Takže když jsme teda u teda toho fyzična, tak tady klíčoví badatelé jsou Ludvík Kuba a Vladimír Úlehla. Nejdřív vám tady přišli citát Ludvíka Kuby, to není, tady jsme pořád u slovanské písně, ale tady jsme v Bělorusku. A Ludvík Kuba píše ve svých cestách za slovanskou písní, píše: 70letá babka, výborná zpěvačka a jinak ochotná, nechtěla mi zaspívat skakuchu. A když konečně chtěla počít, zas nedovedla. Teprve, když se podala sama sobě, to jest, když počala vrtět celým tělem jako při tanci, dokázala to. Tolik Ludvík Kuba, kterého cituje Vladimír Úlehla, a Úlehla píše, to rozvíjí a aplikuje to na situaci ve strážnici. A Úlehla píše, strážničané se při zpěvu táhle písně nevrtí, ale nesedí klidně. Pohybují se a v tom pohybuje taková čára udána přesněji, než byste ji rozborem našli. Proto dovedou současně zpívat po tmě, stejně jako rekruti chodící ulicí večer. Sedící
tetička nebo strýček se v skutku pohybuje v zásadě jako kráčející šoval. Kolébá se zvolna ze strany na stranu. Jako já teďka. Nevadí, že některý zpěvák dovede to provádět vnitřně, takže navenek se stěží pohybem prozradí. Rytmus jeho je stejný, jen rozkyv je potlačen. Tady jenom čára udána, on tam řeší, jako jak dlouhý je vlastně, jak je moravská píseň strukturována rytmicky. Ale podstatná je teda ta druhá část toho sdělení. Na jiném místě píše Ulehlá, že na Moravě se zpívá, jakoby jeli na koni. Jo? Husáry, husáry, pěkné koně máte. Jo, tak tam je přesně ten, tak tam v tom vidí Ulehlá intuitivně, podobně intuitivně jako třeba ten zmíněný francouzský baletel Marcel Jousse. Právě ten pohyb těch jezdců. A pokud to teda já rozvádím intuitivně, tak takovýto pohyb nezáleží na tom, jak je výrazný, může pomoci paměti nejen před započetím zpěvu, ale i při něm. Rytmus písně a rozkyv těla jsou spojeny. Houpání sugeruje chůzi, a tedy to, že píseň je cesta, po ní zpěvá, kráčí, vede od někud někam, má svůj začátek a konec. Tohle mě nesmírně zajímá, tu už jako přesahujeme hranici mnemopoetiky, ale že vlastně zpěv je cesta, píseň je cesta. Přijde strašně důležitý. A to, že to cesta, je právě ten přítomný rozhub. Když jdeme na jakékoliv folklorní slavnosti, kdekoliv, tak vidíme, že zpěvačky a zpěváci se takhle jako pohupují. A Marcel Jousse tohleto, u Onga si to přečtete, i tohleto, jak Marcel Jousse tohleto hledá u řady prostě tradičnějších kultur třeba a jde tak daleko, že se snaží třeba rekonstruovat, jak Ježíš vlastně mluvil v té aramejštině a jak se u toho pohupoval ve 30. letech, dokonce měl takový vystoupení, kde on před, jako, že ten Ježíš mluvil právě takhle houpavě a tu houpavost spojuje s tou mnemopoetikou. Je to jako těžko se to nutně asi racionálně vysvětluje, ale každopádně řada literatury tam je a je to, rozum to třeba nepochopí, ale myslím si, že je v tom velká část pravdy. Podobně i Přemysl Rud píše, písničku nevnímáme jako souhrn informací, ale jako souhrn fyzických nebo spíš bytostních podnětů, který rýmem uspokuje náš hlad po souzvuku, tempem zrychluje či pozastavuje náš dech, klenutou frází zvětšuje náš vnitřní prostor, synkopou nutí naše ruce tlesknout a taktem uvádí do pohybu špičky našich nohou. Jo, ta celostnost, vlastně to setkání s písní, že když zpíváme, tak jsme vlastně tam celý. A samozřejmě, že pokud se týče paměti, tak jak pokračuje tady dál, už samo napětí nápěvu a slov je takovou mnemotechnickou pomockou, kolikrát jsme si vzpomněli, jak je to dál díky tomu, že se nám v hlavě dochovala melodie. A pokud ani melodie nestačila, přivolala do vědomí přesná slova, přivolala aspoň jejich metrům, délku slavy, rozložení samohlásek. Píše Přemysl Rud to autorské písně, ale myslím, že se to dá klidně stáhnout i na píseň lidovou. Takže teď teda druhá část, teď se pohybuje, přesouváme k incipitu, incipitem teda myslím ten počátek písně, ten vlastně tu nejvycizelovanější část písně a co se týče paměti, tak jako jednoznačně, když si vezmeme začátek nějaký písně, ještě si já, tak zkrátka, pokud začínáme první osobou singuláru, tak to bude ta já píseň. Nemusí to být teda nutně milostná píseň, pokud jsme v třetí osobě preterita, tak budeme s velkou pravděpodobností v žánru balady nebo legendy. Pokud ta píseň bude začínat Pany a mládenci, nebo máte prostě zase začátky prostě kramářských písní, které taky mají specifický, poslyšte Pany, taky mládenci, které mají také specifický začátek a které taky zase vymezí to pole, to žánrové pole, po kterým se potom bude pohybovat vaše paměť.
Hnedka v tom incipitu máte zároveň už i ten metrický půdorys písně. Najednou ten zpěvák už ví, kam, do jakého prostě prostředí bude jako sázet ta jednotlivá slova. Nebo ty jednotlivé formule. A pak je teda ten v incipitu, je vlastně incipit je nositelem toho úvodního paralelismu, o kterém budu mluvit ve čtvrté části. Takže, teďka se nelekněte, teďka zase mám tady informátorku, zase Betku Baštikovou, která vlastně trochu lituje toho, že si nenapsala ty incipity. Teda. Tak jsem mala, že ty pesničky, mohla by som si aspoň nadpisy, aby... No. No, aby jsem to zaradil. Já jich vím, ale musím si to... Ten první verš, ne, ten začátek. Začátek stačí. Začátek. Tak ťuknut, pravda, už si člověk vzpomene. No. Mm. To je toť vše. Incipit je teda pravdu základní, jak jsem už mluvil o těch soubojích před muzikou, takže prostě potřebujete nasadit, potřebujete přezvat ty ostatní muzikanty, ať už teda výškou hlasu, tak prostě tou sílou hlasu, tak tím, jak se kamarádíte s tou muzikou, tak svojí pamětí, jak dlouhou vlastně čas dokážete, jestli ta písnička už byla nebo nebyla, ale každopádně pregnantnost nebo ta vycizelovanost toho incipitu je v tomhle tom teda opravdu klíčová. A vedle teda těch velice jako maskulinních, bych řekl, těch soubojů před muzikou, tak tady mám další právě příklad incipitu. A právě to jsem nahrál důležité funkce incipitu, a to je v Horné Marikové na Slovensku, to je těsně vedle Papradna. Když tady není Adam, tak to jsem teda zažil a jsem strašně rád, že jsem to zažil, protože se mi podařilo jakoby na vlastní kůži zažít, to jsem teda všude jenom četl, že tam na tom Slovensku je málo ještě folkloru, tam to tady, jako je tam pár souborů, ale nějak tak, že by to tak prožívali, a já vlastně jsem se tímhle s tomu vždycky trochu víc vyhýbal a vždycky jsem chodil spíš za těmi starci. A měl jsem dobrý návod, protože jsem archivoval ten archiv pana Smutného z Veselí nad Moravou a on třeba nahrával u stejných paní před 50 lety, kdy já jsem nahrával 50 let poté. Takže já jsem měl to vlastně strašně jednoduchý. Já jsem napsal starostovi a mi napsal, jo, sestry Patáčikovi ještě žiju, přijeďte. Tak a na té Horné Marikové na Slovensku je strašně zajímavý to, že vždycky ta jedna zpěvačka nasadí a druhá vlastně se přidá. Jo, takže zase zaspívá ten incipit a druhá se přidá. V tom dalším slajdu já jsem slepil, teda trochu drze jsem slepil dvě verze písničky. První teda zpívá zase ta Betka, která mi přišla nejlepší zpěvačka z českých zpěváků, nebo teda chci říct ze slovenských zpěváků, co jsem nahrál. A pak jsou ty sestry Patáčikovi, který... No a tam uvidíte krásně, že jedna tu druhou opraví, jo, jedna začne zpívat Horička zelená a ta druhá ji jakoby opraví Horička jedlo a spolu žili celý život a zpívali si, nebo teďka zase jsou spolu v domově důchodců, jinak do té doby spolu prostě žili prostě pořád, takže on se tak vzájemně jako škádlej, bych řekl, jo. Tak tady, ale zase důležitost teda toho incipitu. Horička zelená, horička jedlová, keby zbola moja, dal bych sa okovať železom dokola, železom dokola. Čiernu farbu, farbiť povedz mi, mám milá, či môžem k vám chojiť. Ja si nerozkážem, ani nezakážem. Tak, tohle byly teda jenom sestry Patáčikovi, nekombinoval jsem to. Ještě teda, teďka ten klíčový princip formální mnemopoetiky je to přírůstkové opakování, už jsem to zmiňoval, palilogie.
přírůstková repetice, inkrementální repetice, já to teda znám z angličtiny, incremental repetition. Právě ten Marcel Jus, a vlastně řekl bych avantgardní vědec, Mukařovský o něm se zmiňuje třeba taky, jo? Zmiňuje jakoby spolužáka, který se nenaučil správně básničku, ale když mu někdo připomenul ten, vždycky ten první verš, tý sloky, tak si to vybavil. Tak ťuknul. Jo, a on vlastně, Marcel Jus říká, že v té inkrementální repetici, přírůstkové repetici si člověk vždycky napovídá sám. Takže já tady to možná strávím zbytečně moc času, možná přeskočíme, ale vlastně ten princip je jednoduchý. Byl jeden domeček, v tom domečku stoleček, na stolečku mistička, v té mističce kašička, vodička, v té vodičce rybička. Jo? Není náhoda, že je to dětská říkánka. Tak a Radovan Beťák, Adamův a můj kamarád, a opravdu přeborník, teda je to Pražák, ale zpívá do Horňácka, tam se umisťuje velice čestně nad, jako, jestli teda nelže, já jsem u toho nikdy nebyl, ale myslím si, že nelže. Takže opravdu zná spoustu těch horňáckých, jo, jsou soutěže, kolik si pamatujete horňáckých. A ten mi to říkal takhle, velmi typickým schématem výstavby písničky je, že to, čím jednu sloku končíš, tím druhou začínáš. Když se nadýchneš, můžeš rovnou tušit, čím začínáš další sloku a pak už kladeš jenom další a další slova do toho příběhu. Příběhu rozumějme široce, i liricky. No. Každá i lirická píseň má jistý příběh. Tak. Už v incipitu bývá přítomná otázka vyžadující odpověď často. Jan Komasár, kdeže jsi to žitko zásal? Zásal jsem ho mezi vody, aby mali husy hody. Rovnou zeptáte se, tak už se vám rovnou nabízí ta odpověď. Zelenaj sa zelenaj, zelená trávo v lesi, a jak se mám zelenat, když jsem na pokosy? Tady, nevešajte mě na duby, hledá mě z jadu holuby. Pověšte mě rač na jedu, kam chodí na provodu, až té vodinky nabere holuby, se mne sežene. Další princip, trošku jiný, ale taky, že máte nějaké konstatování, na země sežene ty holuby, je to zbojnická píseň, velice silná, teda zesušila, mě hrozně rád Joška Kubík, myslím. A říká, potom je tam to oslovení, hej, hukša, hukša z mělého, nejeste těla bílého, ej, nežerte mu nožiček, co k nám šlapal chodníček. Nějaký konstatování a tam měla potom osloví ty holuby. Taky strašně častý teda princip. Oslovování. Tohle to krásně pojmenovává Bartminsky. Jo? Vyšlo to studie z etnolingvistiky. Velice doporučuji. Takže přírůstkové opakování, tady bohužel mi to všechno zazelenalo, ale to nevadí. Zelená je klíčová pro mnemopoetiku i pro folklor. Od záhora teče voda smutná, pričo si ty mám já smutná, či tě trápí, takže tady se neustále opakuje třeba to trápí, ta záhorská voda, nebo chlapci, co k nám večer chodí, mě trápí ta záhorská voda, ani chlapci, co k nám večer chodí, mě trápí moje černé oči, co nespaly 70 nocí. Jo, tady to máme krásně, ještě spjatý s tou antitezí, takže antiteze a přírůstková repetice je šťastné manželství. Rodiče, co jste to za rodiče, nedáte si mě vzít chudobné děvčice, chudobné nedáte, bohatá mě nesce, počkejte rodiče, však vás pánbu stresce. Přesně jak říkal Radovan Beťák, jo, ta přírůstková repetice se netýká teda jenom jedné strofy, ale může v ní být vystavěna celá píseň, třeba tato kratičká píseň. A to je teda jeden z principů, další princip, kterému říká Bartminsky řetězový, přírůstkový, řetězový neboli přírůstkový. Pak může existovat právě pořadový princip, to když máte třeba baladu o tom králi, jak měl ty tři dcery, takže máte jedno téma, a jedna dcera, druhá dcera, třetí dcera. Tak to není, to je jiný princip, to není princip zrovna přírůstkového opakování, ale zase je to nějaké schéma, které, pamětivé schéma, které uplatňujete. Tady jenom poznámka, že vlastně každé opakování je v něčem přírůstkové, že i když teda nic nepřirůstá jako fyzicky, tak přirůstá vlastně vždycky význam.
To je Marčok, to jsem nevymyslel já. Ale zelenaj se, zelenaj, travěnko zelená, jak se mám zelenať, když jsem na pokosy. A jenom takovou poznámku, tady je pěkný, že česká, české písni se často opakuje. Ta druhá část, vyletěla hlubička ze skály, ale v té moravské je vždycky Janko Masár, tam se opakuje ta první část. Stejně jako v řadě blues, když máte píseň Little Red Rooster, Too Crazy to Crow for Day, tak zase zpívá Little Red Rooster, Little Red Rooster, Too Crazy to Crow for Day. Jo? Pořád opakuje se ta první část, ten první verš, chcete-li. A stejně jako v moravské písni, ale to je spíš na okraji. Takže samozřejmě, když jsme u formální mnemopoetiky, tak nemůžeme vynechat rýma a asonanci. Nevšímejte si těch barev, to jenom rozmáznu ten, teďka ten program. To asonanční schéma je strašně důležité, krom toho, že tady existuje něco, čemu se říká vertikální metafora, že květ a svět jsou spojeny, ryba, liba, a souvisí to s paralelismem, který hnedka, ke kterému se hnedka dostanu. Pro naše potřeby není třeba rozlišovat rým a asonanci, protože jsme vlastně v orálním prostředí a rým jako takový, jako dokonalý rým, to už je věc textů, psaných textů. Vzniká až velice poměrně pozdě jako poetický prostředek v literatuře. Anglické literatuře Chaucera. Jo, je to vlastně celkem pozdní věc. Tak, teďka konečně se dostáváme teda k tomu gro, vlastně bych řekl přednášku, no, co je teda podstatný pro mě, teda to je ten paralelismus. Ten termín jste určitě už slyšeli, mě se jim zabýval třeba Roman Jakobson, bohužel ty Jakobsonovy studie mě vždycky přišly nějakým způsobem hrozně nějak jsem tak pro mě užitečný, nějakým způsobem vždycky nikdy jsem si z nich neodnes to nejdůležitější, nebo pro sebe to nejdůležitější, ale dlouho se tím zabýval. Úplně první, kdo teda přišel s tímhle termínem, je Robert Lowth, což je vlastně generace Josefa Dobrovského, osvícenský vědec, napsal taky slavnou gramatiku angličtiny, ale byl to především teda hebrajista, biblista a napsal, vydal a přednesl teda přednášky o svaté poezii Hebreji. To se všechno dá stáhnout na archive.org v angličtině, teda nečetl jsem to v latině. Existuje o pár let pozdější teda anglický překlad, o pár desítek let pozdější anglický překlad. No a ten Robert Lowth je strašně důležitý, protože on vlastně chtěl dokázat, že ta hebrejská Bible je taky svým způsobem poetická. Chtěl dokázat, že sice nedisponuje daktylským hexametrem a nedisponuje různými výdobytky poetiky, ale má v sobě něco, co je jako taky skvělé. Právě to pojmenoval a řekl, že je to ten paralelismus. A rozlišil tři typy paralelismu. Z toho právě Lowth se nedá úplně taky vycházet, protože už je to jednak strašně daleko a protože se to týká Bible. Ale, a to je přeci jenom jiný svět, ač teď Petr Janeček říkal, to je taky folklor, jsme se o tom teďka bavili. Ale je tam samozřejmě dlouhá ústní tradice, ale nedá se, pro naše potřeby je to prostě příliš daleko. Na tom Lowthovi jenom, proč je to strašně důležité, že on už vlastně jako mimochodem v té své knize, některých těch přednáškách, tenhle ten stejný paralelistický princip, jak tomu říkal, právě identifikuje u té poezie, kterým říkám, myslím, přírodních národů, nebo opravdu jako těch vernakulárních jazyků a jejich teda poezie. To znamená i u naší lidové písně, prostě u lidových písní. Takže tenhle ten paměťový princip paralelismu a potom se to chytí Herder a vede to vlastně k tomu procesu jakoby té demokratizace inspirace, že skrze jednotlivé národní jazyky promlouvá s
skrze každou zvlášť promluvá vlastně ten stejný Duch Svatý. Což bylo ten Herder byl strašně klíčový, bych řekl, pro naše obrozence. A doteďka, že si vážíme češtiny a tak, tak že to pro ně bylo tak důležitý psát tu češtinou, tak myslím, že se měli pocit, že se dotýkají něčeho svatého. A tahle myšlenka je teda Herderova, ale cestu k ní právě otevřel Robert Lowes. Domnívám se. Ale pro nás teda klíčový, když se týká, mluvíme o paralelismu, tak je dobré začít tady Janem Kolárem, kterého cituje právě William Marchok a to je tady tento citát, teda, naprosto teda velice, velice přesný. Jo? Počátok pěsně, obyčajně od některého přírodného ukazu a predmetu, například slnca, mesiaca, hvězd, hory, doliny, stromů, květu, vtákov, rosy a tak dále. Berie, a má být malý to, berie a pnemusa cit, alebo myšlenka nemůte nepripája. Takže, paralelismus se objevuje na začátku písní, klíčová věc, většinou. V paralelismu jsou subjekt a okolní svět konfrontováni jako dvě rovnocenné veličiny, a jevy jsou kladeny nezáměrně, na schvál používám slovo nezáměrně vedle sebe. To je na té lidové písni to krásné. No a pak tady ještě jednou to stejné v Marčokově shrnutí, podle Marčova, který Kolárovi vymezení návaznosti na Krčméryho a Škůra rozví, je paralelismus volné či skryté přirovnání, kde je pořádí členů prohozeno, nejprve je obraz přírody a teprve potom obraz lidského nitra. A z druhého verše musí vycházet i interpretace paralelismu. Já myslím, že tohle je klíčový. Já asi nechci, tady nedostanete žádný slovník nějakých symbolů a ani na něm nepracuju, ale myslím si, že pokud chceme jako dešifrovat, nebo si ne vyšifrovat, to je špatný slovo, jako otevřít si význam lidové písně, tak se strašně dobře začíná tohle, co se tady vlastně začíná. Je to vlastně obrácené přirovnání a interpretace musí vycházet z druhého verše. A tím najednou se nám to může, najednou se nám to bohatství písňových textů, lidových písní začne otvírat. Tak, a já mám tady písničku, nejdřív si to přečteme, a to tady je jediný teda autor, tu jsem nenazbíral. Pokud se to podaří, tak bychom si pustili Jošku Severina z YouTube. Ale jenom teďka si pojďme vysvětlit ten princip. Za našima hůnama vlaštovienka létala. Vlaštovienku nelétaj, bílého dňa nevolaj. Už je ráno bílý den, jaká půjdu z hanbu ven. Po zahradě chodníčkem, prikryvka ručníčkem. Asi poslední dva verše jsou, že jo, tak vy víte, že lidová píseň nemá jednu verzi. Jožka Severin zaspívá teda jenom tyhle ty první tři strofy. A teďka, o co tam jde, tak tady je vlastně ten přírodní obraz, když to není úplně přírodní, jsou to naše hůna, dobře jako kulturně. Za našima hůnama vlaštovienka lietala, vlaštovienku nelietaj, bílého dňa nevolaj, už je ráno bílý den, jak já půjdu z hanbu ven. Že hůna jsou, jak uvidíme, často prostě prostor, kde dochází k mlácení obilí, ale v lidové písni to obvykle konotuje místo, kde teda milí s milou se milují. A vlastovienka jednoznačně symbolizuje milou. Ale právě tady to ještě není. Tady máme zanešená hůnama vlastovienka větela. Takže tady to vlastně se dá číst jako prostě přírodní obraz. Vlaštovienku nelétají, bílého dňa nevolají. Tady už vlastně to není úplně tak striktně jako ten dokonalý nezáměrný paralelismus, protože už ta vlaštovienka je tam jako oslovená. Už je ráno bílý den, jak já půjdu z hanbu ven. Ale tohle tam může, nemusí být, kdybychom teda chtěli mít ten čistý paralelismus, ale my ještě budeme mít spoustu. Ale je tady prostě teďka ta juxtapozice tý vlaštovky, která lítá nad hůnama, a pak je tady ta situace té milé, která přespala u milého, je to tam. A teďka je bílý den, všichni uvidí, všichni pomluví. A tady v téhle verzi po zahradě
jo, to je spolávačka teda, ano. Takže v této verzi po zahradě chodníčkem, prikryju tě ručníčkem, říká zase ten milý na základě toho dialogického principu. Jo, ale máme teda, takže možná Jošku Severina si můžete, radši přeskočíme dál, ale teďka mám strach, aby se to, že teďka tady si pustíme zase spíš písničku ze sběru a ono by se nám to mohlo začít hodně být, takže pojďme, pustíme si tady teďka, když se z toho paralelismu právě stává ten symbol, a teďka by měly zaspívat zase Betka Baštěková a sestry Patáčikovi. Ale nic se neděje. Jo, dobrý, tady, takhle. Já nevím tak zpívat. La Slovenka věta. Doložil sa krahulíček rozumu, nakúpil von zeleného hodvábu, nakúpil von zeleného hodvábu. Já jsem teďka možná přeskočil rychle teda k tomu symbolu. Tady už vlastně nemáte, tady už máte jenom tu lastověnku, tady už nemáte na začátku ten úvodní paralelismus, ale právě na základě toho paralelismu vlastně vznikl ten symbol. No, nejdřív byl prostě obraz lastověnky, co lítá, a potom milá. Tady už je jako lastověnka milá, tady se z toho stal vlastně jeden obraz. A jenom tady jsem teda slepil dvě nahrávky, jednak tu Betku Baštěkovou, ta dospívala sem, a potom to dospívali sestry Patáčikovi z vedlejší vesnice. Nespívali falešně, to byla zvětšená kvarta, která je rozšířená právě i na Horňácku. Takže to je krásná věc. A zatím teda pojďme dál, teď máme teda nějaký opravdu jako nějaký dokonalejší teda příklad paralelismu. V naší zahrádce rostou hřebíčky, zaplíhají janovrané koníčky. Jo, obraz zahrádky, v které rostou hřebíčky, jano zaprahají vrané koníčky. Konopa, konopa, zelená konopa, hoja, kdože večer na okno zaťuká. Takže tím je, myslím, jako, že jsou juxtaponovány, že tam není, když máte ten příklad už moje milé premilené jahody, vy jste sami popadali do vody, a tam už ty jako všichni tušíte, jako ten význam, jako nepřímý, erotický, jo? Ale tady jenom jsem chtěl rozlišit pravý a nepravý paralelismus. Tak a teďka máme tady možná když se podíváme na tu druhou píseň, ta se dokonalý paralelismus, jo? Vedle sebe. Na našem dvorku kámen na kamenku, takový obraz, některá, která veselí,
Nemůžem zapomnět na Tedia Šohajku, nemůžem zapomnět na Tedia Šohajku. Už jsem zapomněla, na koho jsem mohla, na Tedia Šohajku není moja možná, na Tedia Šohanku není moja možná. Jo, takže ten vnější obraz a vedle toho je postaven ten vnitřní svět, ta tý lirického subjektu, která je vlastně nešťastná, zhrzená a její prostě duše teďka vypadá, že na našem domku není kámen na kamen. Známe to, je to elementární, ale myslím si, že tak a je to, chci to za toto připomenout a já vlastně vycházím z toho, že v tom úvodním incipitu, v tom paralelismu je vlastně obsažen vlastně význam celého zbytku té písně. Základní směřování. Tak, teďka někteří z vás usínají, tak vám tady pustím úžasného zpěváka Dušana Terkela z Předměřic nad Labem. A je to píseň teda v romštině, ale na konci vám řekne, o čem ta píseň je a taky tam bude paralelismus. Já si myslím, že to spíš píseň o to, že vlastně z té nouze prostě ona, aby získala obživu, tak prostě je nucená k té prostituci. To je o tom, je, myslím, že ta píseň. Ale pro nás je, tak já myslím, že to není úplně, jako, myslím, že to celkem vážný, ale podstatný na tom je ten paralelismus zase pro nás, jo. Okamoro zašalpalo, já když mi to zpíval Dušan, tak jsem si říkal Okamura, nebo co to je, ale Okamoro samozřejmě, no. Vyšlo sluníčko za horu, takže zapadá sluníčko, smutný obraz, jo, a moje milá chodí za jinýma, jo, zase paralelismus, nejdřív přírodní obraz, potom duševní stav toho druhého. Tak jdeme dál, prosím vás, teďka nás čeká trošku, ještě trochu teoretičtější část, ale
Tam teď ten badatel Fleming Anderson, jeho kniha Talent, Place and Creativity, a on vlastně analyzuje 306 balad Childovy sbírky na základě jejich narrativní a supranarrativní funkce. A Anderson říká to, já mám tady tři příklady, já vím, že to asi špatně vidět, tak já vám to vysvětlím. Tak on má třeba, on si vezme formuly, he took her by her lily white hand. Mladší, nebo znáte to prostě třeba z mordýřských balad Nicka Cavea, ne? Vzali, takže tato formule má dva významy. Jednak má narrativní význam, a to je vzal ji za liliově bílou bledou ruku. Klasi, prostě vzal ji za ruku. Za bledou ruku, to je první narrativní význam. A druhý supranarrativní význam je podle Andersona, že to znamená svedení nebo znásilnění těch baladách. A to prostě dokládá na základě toho, jak ta balada vyzní. Takže tam vždycky, když tady máte tuhle formuli, vzal jí za liliově bledou ruku, tak ten tradiční zpěvák těch balad ví, že tam dojde k tomu, že dál bude zpívat teda o tom, jo, zase mu to zúží to významové pole, když to vztahuji teda pořád k svému tématu, jako jak že tam dojde teda k tomu znásilnění nebo svedení. Podobná formule, she sets her back against an oak, three oak thorn stone wall. Tak, známe třeba z písně Dylana a John Baez, The Water is White, tradiční vlastně irská, anglická, americká lidová píseň. Takže podle Andersona, opírá-li se o dům dívka, nese supranarrativní funkce význam narození nemanželského dítěte. Opírá-li se muž, nese supranarrativní funkce význam fyzického boje mezi protagonistou a dalším mužem či mužem. Ale v tom narrativním významu je to, že se prostě ta dívka opře o dům. No, tak tady vidíme, že jako je tam prostě spojení. A zase na základě vlastně žádného Junga, ale prostě na základě jenom analýzy toho, jak ta textová balada dopadne v té sbírce. A ono se říká 306 balad Childovy sbírky, jo, ono je to, jestli jste to viděli, tak to je nekonečný, jo, to byl americký badatel, který vlastně sbíral ty balady, a to jsou prostě nekonečná věc. Všichni čekali, že k tomu potom napíše nějakou studii, a nenapsal. Takže to není, že měl 306 balad, což já jsem ještě velice jednoduše vlastně nad poláčkem nebo se zaťatými zuby, ale jako, že on opravdu to měl jako hodně, ten Fleming Anderson. A takhle tohle je další, tohle druhý příklad. Třetí příklad, formule trhání květin v lese, s ním se setkáváme i v českých baladách, například Sušil 41-32 číslo 52. V supranarrativní funkci nese význam předzvěstí, že přijde sexuální akt, obvykle násilný. No tak evidentně ty, se všechno točí, ta supranarrativní funkce je teda tady takhle, bohužel jako takhle. No, takže tolik Fleming Anderson, myslím si, že jako ve jako uznávané publikaci. A ještě teda, toho jsem používal ještě jeden teorem, a to je Paul Ricoeur a jeho rozlišení symbolů a alegorie. Takže podle Ricoeura je symbol jakákoliv významová struktura, v níž smysl přímý, musíme opustit teďka, pokud jsme prošli studiem třeba filologie, tak v jazyce se tomu symbolu mluví, rozumí jinak. Já teď potřebujeme se dostat k tomu spíše jako literárnímu chápání symbolu nebo filozofickému chápání symbolu. Takže Ricoeur říká, symbolem nazývám jakoukoliv významovou strukturu, v níž smysl přímý, primární, doslovní poukazuje navíc k jinému smyslu, nepřímému, druhotnému, přenesenému, jenž nemůže být jinak uchopen než skrze smysl první. A Ricoeur právě ten význam symbolu odlišil alegorie, která skrývá to, co chce ukázat, ale jakmile jednou rozluštěná, může se odložit. Skrytý smysl je přístupný přímému diskurzu, který alegorii nahradí. Jo, takže alegorie tady funguje jenom něco, že ve chvíli, když to
když dešifrujeme, tak škrtneme ten první význam a už se držíme jenom to. Kdybychom k výkladu právě lidové písně přistupovali alegoricky, tak tam máme tu lastověnku, škrtneme lastověnku, no za ní zasadíme milou a představujeme si krojovanou dívku nebo... Když to budeme číst symbolicky, což samozřejmě jednoznačně myslím, že je mnohem lepší, protože tím se nám otevírá prostě řada těch významů, mimo jiné prostě nějaký vztah animistický vůbec jako mezi tou lastověnkou a tou milou. Se podíváme prostě na tu vlaštovku a pak si ji spojíme s tou milou a metaforicky si představíme tu sukni a nějaký to peří, že jo, tý vlaštovky, cokoliv prostě, jo, ale nabízí se tam nějaký interpretační pole. Takže tím bychom sebe strašně pochuzovali. Já tam někde později mám, že k té lidové písni musíme přistupovat nejenom jako jiných z bratřic, který vlastně byl sběratel, že jo, ale vlastně tento tlas strašně tlačí jenom na tu jednu vlastně alegorickou, potažmo jako sexuální polohu, ale zároveň jakoby se jim snažit rozumět. Takže jako ani ni prudérie 19. století, ni jiných z bratřic. A takže rozhodně jsem pro tu symbolickou interpretaci, která vždycky se musí vracet k tomu základu, to znamená k té dívce. Prostě podle Rickera je voda především teda v tom prvním významu voda, která tady teče, do které si můžeme mít ruce, ale v druhém významu v přeneseném je to očištění od hříchu a tak dále. To symbol znovuzrození a tak dále, a tak dále. A to už jsou ty symbolické významy. A prorostlost identit v lidové písni, to je taky důležitá věc, protože často máte třeba dívku, která vlastně mluví o rozmarínu. Rozmarín je často spjatý teda s tou maskulinitou, ale pro ní to, že ona si zví ten věneček z toho rozmarínu, tak z toho má jako radost. Nebo dívka, která pase pávy, tak ta krása těch pávů vlastně se přináší na tu dívku, jo? Tam je ten animismus, nebo prostě já tomu říkám prorostlost identit. Nemůžeme prostě jednoznačně vždycky to jako oddělovat. Je těžko říct, kdo je subjektem a kdo je objektem touhy, nebo někde tam nějaká věc, jako ten rozmarín, a ten může prostě být spjatý jak s tím subjektem, tak s tím objektem touhy. Zkrátka, tak, jenom tady nějaký shrnutí. Nepřímý smysl, supranarativní smysl je přístupný jen skrze smysl doslovní, respektive narativní. Na rozdíl teda od Andersona, já tu mnemopoetiku uplatňuji i na já písně, teda na liriku. Co se týče teda, strašně je pro mě důležité, že je to obraz a ne formule. Formule je vlastně rytmická jednotka, textová jednotka. A ten obraz, že ve chvíli, kdy tam je prostě ten obraz zeleně, obraz háje, obraz oken, obraz černého lesa, tak obraz černého lesa prostě znamená, že to špatně skončí. Pod našima okny, tak víte, že jste v žánru písně, kde dojde k jakému namlouvání. Když máte obraz vody, tak tekoucí vody jako řeky, tak víte, že to taky špatně skončí. Ale ne tak katastroficky, jako ten obraz černého lesa, nutně. Jo, ale je to obraz, není to formule. A v celém tomhle tom teda vycházím teda z Marčoka, který říká, že úvodní obraz předaný paralelismem naladí na tóninu, které se bude nést další výpověď. Tak. Teď jsem se s váma tady chtěl podívat na jednu píseň, že bychom si ji interpretovali spolu. Já vám ji přečtu, musíme to asi dít hopem, ale už to zase tolik nemám. Ej, nepij koňu vodu, voda je nečistá, ej, nepij koňu vodu, voda je nečistá, ej, napadalo do něj, ej, napadalo do něj, ej, napadalo do něj, izia moralista. Ej, koňare, koňare, kde jste koně pásli, ej, koňare, koňare, kde jste koně pásli, ej, ztratila jsem věnec, ej, ztratila jsem věnec, ej, ztratila jsem věnec, čistého nenašli. A to je někdo nápad, nebo já vycházím mimo jiný třeba z informace Vlastimila Andrej, který vede folklorní soubor Nivnička. A ten říkal, že
bychom se té interpretaci věnovat měli, protože potom děti zpívají mechanicky, vlastně nevědí, co zpívají. Jsme se tady s kamarádkou Bárou zase bavili o tom, že vlastně spousta těch písní je vlastně strašně drsných. Nicméně přesto jako rozhodně jsem pro interpretaci, pro tu otevřenou interpretaci. Tak a teďka můžeme si teda držet Richéra nebo Andersona a říct si, co je teda ten doslovný a co je přenesený význam. Chcete někdo něco? Tak ten doslovný je prostě, že říká svému koni, voda je nečistá, nepij vodu, napadalo do ní listí z javoru. To nepij, koni. Udělal by si ty z toho špatně. Takže oslovuje svého koně. Teď máme druhou slovu, to říká teda ten muž, ten mužský subjekt. A pak je ta druhá slova, ej koňare, koňare, kde jste koně pásej, koňare, koňare, kde jste koně pásej, ztratila jsem hned, přistal mi naši. Tak, kdybychom to interpretovali jenom doslovně, tak tomu moc velký smysl nedává. Nebo dává? Ano, prosím. Tak voda je nečistá, že? Takže když došlo k tomu perforaci, tak by to nebylo asi příjemné, nebo tam může být znásilnění, nebo tam může být něco. Přesně tak. Ale každopádně už to není ta konkrétní voda někde v tom lese, že jo? A on tady spíš možná mluví k tomu, takže půlně vždycky prostě nějaká touha k tomu může, že jo? Napojit. Není třeba to vykládat nějak dost, ale prostě je to vždycky spjatý s tou touhou muže. Napoj mi má milá mého koníčka, prostě. A voda je nečistá, tak tady on si vlastně říká, já se od ní asi budu spíš držet dál, voda je nečistá. Já u týhletí si vodu dávat nebudu. Napadalo mi z javora lista. Když si kouknete na větší korpus, prostě, když řeknu takový ošklivý slovo, větší soubor lidových písní, tak najednou zjistíte, že javor je prostě jednoznačně maskulině konotovaný slovo. No a teď si do toho vedle toho postavte koňáre, kde jste koně pásli, koňáre, kde jste koně pásli, ztratila jsem venec, čistého nenašli. Tady je znepokojivý ten plurál, jo, když říká tam pan Šupka si rád, tak trochu mám znásilnění, jo? Jako je to znepokojivý. Jo, tak máte takhle vedle sebe, takže tady prostě bez té interpretace, bez nějaký základní znalosti, nějakých úplně základních věcí, jakože javor, kůň, voda, tak se daleko nedostaneme. Tak budeme zpívat jenom prostě písničky a vůbec nebudeme vědět, o čem ty písničky jsou. Když tam je teda ten text, ale jsou věnec, tak je to mužské, nebo... To záleží, já si neřeknu jednoznačně, buď normálně dneska, když se ptáte, jako není to tak, že by prostě každý jako maskulinní party zpívali muži a feminní ženy. Myslím, že se to hodně jako myslí, co samozřejmě žádné písně, které jsou třeba jen ženy a jen muži. Já bych tuhle zpí, bohužel vám neřeknu, jak to bylo důležité, je, že teda každý má svůj z literárně vědní perspektivy, je důležité, že každý má svůj hlas, každý má strukturu. No bylo by to dobře. No bylo by to fajn, ale takhle toto je prostě záleží na těch jednotlivých souborech. Taky se koukněte třeba na to, jak jsou zastoupený třeba na Moravě a teď se to mění, jako je tady mnohem víc prostě třeba ženských hudebnic, ne, jako v muzikách, což je strašně fajn. To je velký téma tohle z toho samozřejmě, ale jako jak je to konkrétně, to bych řekl, že konkrétně na tom souboru, a liší se to místo od místa, ale každopádně to nikdy není tak, že by ty ženský party, že byste musela, když si zaspíváte písničku, že byste ho nemusela najít nějakou holku, ať se to s váma zaspívá. Já to teda mám jako... Ano? Já se teda víte, to byla hlutně pochopitelně, já mám tedy jako ženský party. Ano, já bych chtěla říct,
Ztráty, ano, jednoznačně, no. Ale teďka jenom nebo to, jako jestli převažuje ženská perspektiva nebo mužská, to já myslím, že není tak důležitý teďka. Jako pro naše potřeby to teďka tak důležitý není, protože musíme jít dál. Ale jsme, ne, nebo tu, že jsme na poli literatury, že jo, teď jsme na poli literární interpretace, máme tady jenom text, kdybych tady měl nahrávku, a nebo bych tam měl prostě sestry Patáčikovi, který si to vlastně naučili od svého otce, jak říkali, nebo Betka Baštěková, se tam podařilo vlastně se dostat ke zpěvačkám, který to opravdu měli jako z té ústní tradice. Tak, což všichni folkloristi jako znerozně říkají, fakt, jo? A opravdu myslím, že ta Horná Mariková a Papradno jsou natolik chudý obce, že tam opravdu neměli nic, že tam měli jenom petrolej, a sirky si kupovali, všechno ostatní pěstovali, že tam ten vliv, jakoby, samozřejmě s výjimkou jako, věcí jako z fary a v nějakých církevních písní a tak, takže tam opravdu funguje ta orální tradice, tak tam by se dalo jako takhle ptát, si myslím, třeba. Ale v literatuře já si myslím, že je to prostě na nás. No tak vítězí argument, ale teď musíme dál. Já tady pustím ještě teďka jednu písničku. Čunček javorový ves jako klidnovi privezl mášu hajko chceš červené more privezl mášu hajko privezl mášu hajko chceš červené more já bych tě prevězl keby si sadla keby se mi má milá šťunta nevypadla, keby se mi má milá, keby se mi má milá šťunta nevypadla. Tak tohle je píseň Usušila, ji taky najdeme, Javorová loďka, Červené vesialko, zpívalý Joška Černý taky. Takový popovější verzi. A tady teda... Já jsem se teda ptal těhle z těch starých paní, co si o tom myslí. Ale oni byli prostě nesmírně jako otevřený a říkali, no, nepřemýšlela jsem o tom vůbec nic, lebo jsem to věděla. Každý věděl, kdo zpíval. Však je to frajárka s frajárou, milenci. Další, Karolína Balušíková, její příbuzná. A žije ještě. To je život. Teď se mladí lidé ptaví. Stavíš se na kafe? Dřív se ptali, stavíš se na mléko? A co se týče symbolismu zeleného háje, tam mě dostala paní Jedličková, která teďka žije ve Slavkově u Brna, ale původně z Otnic. Já jsem si, že pro mě to byl jako, no, tak jako zelený háj, no to jsem nikdy netušil, to je pro mě objev. Po studiu bohemistiky tam ještě nikdo neměl Ireniny semináře, kde aspoň se něco takhle, a nikdo čtete lirický písně a nikdo vám neřekne, že zelený háj je vlastně, co to jako symbolizuje, ale tam mě dostala, řekla mi, no zelený háj to není žádný symbol, kam jinak měli milenci chodit? No do hája. Jo. Takže, takže jenom prostě, interpretovat je dobré. Pokud vycházíme z toho původního paralelismu, tak se někam můžeme dostat. Něco podstatného nám uniká. Píseň přestává dávat smysl, dokud se neotevřeme symbolické interpretaci a nevnímáme milostný podton při interpretaci obrazu hřebíčku na zahradě a koně třeba. V naší zahradě rostou hřebíčky, zapříhají Jano brané koníčky. Tady krásná ještě jedna píseň, asi nemůžu odpustit a můžeme si ji interpretovat. Povej větr po dolině. Povej větr po dolině, moja krása len tak jině, moja krása
Sloboda len tak hyně jako voda, len tak hyně jako voda. Bělá růža rozkvítala, mamka dceru zapletala, mamka dceru zapletala. Nezapletajte matuho, nebudem já vaša duho, nebudem já vaša duho. Takže povej veter po dolině, moja krása jen tak hyne. Jo? Takže dolina, ženský symbol, i když v té své analýze třeba, když máte zvojnickou píseň, jede Janoček k dolinu, tak tam ne. Ale jinak. Ale normálně, takže povej veter je vlastně ten maskulinní symbol, který rozsévá to sémě. Jsem oponoval bakalářskou práci erotické symboly v lidových písních a tam kolegyně právě velmi, velmi průkazně prostě ukazovala všechny tyhle věci. Je to vlastně tak jako elementární, že se bojíme vlastně, možná. Prostě o tom tak neuvažujeme. Je to daný taky tím, že vlastně tu lidovou píseň vnímáme pořád očima toho Čelakovského, který se vlastně bránil, že jo, těhle s těm významům. Ten jí vlastně chtěl mít jakoby to posvátný. A já neříkám, jak je nich z bratřic, ale prostě důležitý interpretačně pootvírat tyhle věci. Takže povej veter po dolině, ten vítr, který rozsévá ty semínka po těch polích, aby ona mohla prostě mít děcka. Aby nehynula sama, jo? Silná píseň. A zase celý to máte vlastně v tom úvodním paralelismu. Povej veter po dolině, moja krása jen tak hyně. To je, myslím, že krásný příklad teda. To paralelismu i ty jeho mnemický funkce. Tak teďka jenom máme, Ireno, jak jsme na tom? V 30 už musíme to tady opustit, nebo je ještě potom čas na diskuzi? My bychom ještě mít nějakou diskuzi. Dobrý. Já se pokusím teda skončit ještě tak během 5 minut, bych to jenom uzavřel. Takže já jsem teda udělal analýzu z těch slováckých pěsniček Jana Poláčka, toho prvního dílu, protože prostě navíc jsem neměl sílu, neměl jsem na to, jak říkají Američani, funding. A dospěl jsem, takže důležitý je teda říct jenom pár věcí. Ne všechny písničky začínají paralelismem, jo? Tím paralelismem jich začíná tím pravým, řekněme teda třetina, potom je ten nepravý paralelismus nebo symbol, takový to moje milé roztomilé jahody, jste se mi rozsypali do vody, a potom jsou prostě třeba písně Tancoval tlustý z tlustů v komory za kapustu, nebo jenže problém je v tom, že čím víc už se v tom člověk orientuje, tak tím najednou začne vidět ty obrazné začátky tam, kde dřív neviděl. To říká hermeneutický kruh, jo, hermeneutický kruh. No a potom je třeba problém třeba s písní, jo, takže tohle jsem vám, tohle je podstatný teda říct. A potom jsem si musel vymezit teda, jak je ten incipit, co to pro mě je, celá výpověď po verbum finitum. Ale to není tak podstatné. A vlastně jsem se pokusil teda tu Andersonovu metodologii uplatnit teda na toho Poláčka, na písňovou liriku. Ale zajímavé je, že když máme třeba píseň jako A já mám koníčka vraného, jo, tady, musím je vojet mu dál, A já mám koníčka vraného na čtyři noženky, u kterého on měl pěkně nosí kostu de nejrosy a já si sednu si na něho. Jenom měl koníčku pěkně nes, prezory, prezdoly, presten les, dám ti podkověnky na čtyři noženky. Ještě dnes. Tak, a co teďka s touhle písní? Tak my víme, že tam... Nejdřív jsem si říkal, to ne, to musíme číst jako doslovně, ale jakoby skutečnost je svojí podstatou prostě... Já jsem tuhle studii uvedl prostě citátem z písně písní. A zkrátka... Marcel Jus řekl, že jakoby jádrem skutečnosti je láska, nejenom Marcel Jus. Tak zkrátka,
jako ten prožitek nebo lásky je v tom, když takhle je na tom koni. Zkrátka, když máme otevřený tenhle ten význam, ten interpretační jako koníčka vraného, jako vlastně té touhy, proč ne? On se na něco těší. Já právě nechci být ani ten Janík z Bratřic, ani ten Freud, ke kterému vlastně, když si přečtete tu jeho studii, tak nakonec to vlastně velice jako, jak moc si řeknete, že zkrátka, někdy nevím, jo, ale prostě v té analýze touhle s tou hvězdičkou označuju prostě písně, které nelze nutně interpretovat prostě symbolicky. A samozřejmě, takže tady je teda jádro té analýzy, takže to vám můžu přečíst, jak mi to vyšlo. No, incipitové obrazy ohlašující erotickou touhu s nadějí v plodnost vztahu či zmárté to touhy, zelené obrazy rostlin zpěté s chlapcem, co by subjektem či objektem touhy, obraz javoru, obraz dubu, sečení trávy, hřebíčku. Obrazy mi zpěty je s dívkou, co by subjektem či objektem touhy. Háj, kule, zahrada, dolina, dvůr, hůna. Jiné obrazy smírím jako subjektem či objektem touhy. Obraz pily, mlýna, kopce. Obrazy ohlašující sex. Hůna, tanec v komoře. Obrazy domestikovaných zvířat ohlašující touhu. Obraz vraného koně, obraz muže pasoucího dobytek, hladového vlka, generického ptáčka, sokola, raka, roje. Dál, zvířecí obrazy spjaté s ženstvím, obraz vlaštovky, husy, kachny, kachen, rybky, vyhánění, pasení zvířat. Obrazy plodů, rozsypané třešně, obraz višně, jiné obrazy erotické touhy. Obraz větru ubývajícího klas, obraz šoupání, obraz černých očí, obraz červeného vína. A dál, další incipitové obrazy omyšlící namlouvání, tady klíčový obraz oken, okna, postírky, perečka, obraz sadby stromů, obraz cesty po mokřadech, všechny ty chodníčky, jo? Obraz cesty milého kmile, obraz chlapců jdoucích po vesnici, obraz zívání dívky, aby vstala. Za třetí, incipitové obrazy ohlašující touhu po svatbě. Obraz kostela, bílého domu, služby na faře, obraz prohýbajícího se mocku před farářem, obraz dvou hvězd nad městem. Za čtvrté, incipity ohlašující překonatelnou překážku ve vztahu chlapce s děvčetem. Obraz hory, obraz města písku, obraz červeného vína. A tak dál, nejsou to všechno teda jenom, pak jsou ty incipitové obrazy ohlašující zklamání či nepříznivý vývoj vztahu, obraz plynoucí vody, obraz milého za vodu, havrana pijícího vodu, koně pijícího nečistou vodu, srnky pijící vodu, nazbíraného ovoce vysypaného do vody, vody tekoucí ze stromu a tak dál. Obraz, takže incipitové obrazy ohlašující smutek a loučení, obraz rosy, vycházejícího slunce, havrana pijícího vodu. Někdy jsem tam dával, prostě pokud nedal, dal jsem to do obou těch kategorií. Incipitové obrazy ohlašující smrt, obraz kříže, obraz šílenice, obraz božích muk, incipitové obrazy ohlašující extatickou radost, obraz hostince, obraz hudebního nástroje, obraz předení lnu. Tak Falkner jako sbírat lidový písně je fascinující, potom jakoby já nechci dělat nějakou katalogizaci vyčerpávající, a hlavně tady samozřejmě se dá vznést spousta jakoby výhrad vůči tomu. To jsem se pokoušel, že těch 6 nejvíc zastoupených obrazů jsem pak ověřil ještě u Sušila. Třeba ten obraz zeleného háje, tam je zajímavý, že tam do toho vstoupí třeba legendistika. Tak třeba tady máme. Třeba toho Sušila, čekejte. Co se týče obrazu háje zpětého v přímém významu s místem milostných schůzek a v nepřímém významu s dívkou, co by objektem či subjektem touhy, u Sušila najdeme celkem 34 písní s obrazem háje, hájku, háječku v incipitu. Ve většině výskytu jde o ohlášení erotické touhy po dívce či následné zklamání. Z toho jsou však 4 legendové výskyty atypické. Obraz háje zde vyjavuje roztoužení andělů po paně Marii a ohlašuje narození Ježíška. Spojení háje a vody jednoznačně ohlašuje neblahý vývoj vztahu. V několika málo případech figuruje háj spíše v přímém významu, co by místo schůzky milenců. V zeleném hájičku milovali se dva, padlo na ně dřevo, zabilo je oba. A tak dále. Takže...
Tak jenom teďka už opravdu úplný závěr. Já jsem zpívala od rána do večera. Opravdu, každý den od rána do večera. Já jsem byla na roli, vždy mi čas utešla. A jsem se pod nosem vydala. Díky, jenom tady jsem se ještě chtěl vrátit vlastně k té písnice, kterou jsem vám pouštěl na začátku, jo, k té mnemopoetice. Takže pod našimi okny rozmarín zelený trhalo Milána věnok svábodným. Pod našimi okny teda paralelismus. Tady je to teda v třetí osobě, ale to je jedno, jo? Prostě paralelismus, pod našimi okny obraz namluvání, rozmarný zelený mužský symbol, provázanost identity, trhala to ona. Teď tady máte to rýmový schéma, který vám pomáhá jako zpěvákovi už prostě s tím, co zaspíváte. Pak je tradice dialogu, přírůstková repetice, a tady na konci slza je na trávě, pokiaľ slnko vyjde a má svoboda, pokiaľ mi přijde. Tak tady na konci vlastně zase jakoby to skončí taky nějakým paralelismem, tahleta písnička. Takže má tam hodně indicí ta Betka Baštěková. A co se teda týče jako celých teda jako závěrů, tak to už jsem vlastně všecko řekl. Důležité je, že jsou si zpěváci a zpěvačky vědomi teda té nepřímé interpretace. Co jsme říkali. Bude to třeba, pokud by se to rozšiřovalo, tak je to samozřejmě třeba modifikovat. Tohle je vůbec třeba ten černý les, tam nevychází jako okruh, nebo je tam prostě řada takových klíčových signálů, které prostě u Poláčka v té jeho první sbírce nejsou. Další závěry, co tady mám, že obraz mokré, že i propria fungují jako vlastně tyhle ty paměťové háčky, tak mokrohajské pole, v Lipovském háji je ta lípa, Bílá hora, tam už je ta horička, až pojedu písku, tam je obraz písku nad Javorníčkem, jo, tam je už ten obraz Javoru, konotující tu maskulinitu a nějakým způsobem otvírající to směřování písně. A vlastně zdá se mi, když jsem četl Munkařovského, tu jeho slavnou, výbornou teda studii o detailu a potom taky naprosto famózní studii Marty Šrámkové a Odřicha Syrovátky z roku 72. Vůbec ty studie Marty Šrámkové jsou vynikající, až Syrovátkovi samozřejmě taky, tak zdá se, že ta písňová rodina je nějakým způsobem má nějaké vymezení, významové vymezení, a že právě tohle vymezení právě rámuje ten úvodní paralelismus. Že se tomu prostě úvodnímu paralelismu prostě ta píseň nemůže úplně vzdálit. Může prostě nabírat další sloky, může ty sloky přicházet, ale to, co je prostě na začátku, tak může potom samozřejmě docházet nějakým kontaminacím, už teda v nějakým textovém prostředí, ale v tom reziduálně orálním prostředí by se tak teda dít aspoň podle mého zkoumání nemělo. Tak a ještě na závěr teda jsem vám tady, jestli znáte Jarmu Smutného z Veselý nad Moravou, to je sběratel lidových písní, kterému jsem vlastně strašně vděčnej, protože mě k tomu vlastně ten jeho archív jsem naskenoval a uspořádal, takže je dostupný a vlastně mě k tomu taky přivedl. Tady je obal od Partizánek. A tady je jeho záznam vlastně jako lidové písně. Jarda Smutný poté, co viděl film Zítra se bude tančit všude z roku 1950, tak ho to inspirovalo ke sběru lidových písní. Tento pro některé strašlivý film, ale v nějakém ohledu teda jako fascinující, tak vykonal velkou věc, že inspiroval Jardu Smutného. A na závěr teda vám tady ještě tady chci pustit jeho. A teďka vás chci poprosit, prosím vás, kdybyste mi zase, díky moc. Takže to jsou jeho kratičký dvě písně, které jsme nahrávali před rokem s kamarádem. První je taková jeho šlitrovina, ta je bez paralelismu, ale ta druhá je ta jeho nejslavnější píseň, řada lidí si třeba ještě myslí, že je lidová, Za Moravu třešně sů a já si najednou vylezu. Tak tam máte taky ten paralelismus, ale už ne ten čistý, či jo, protože když říká Za Moravu třešně sů a já si najednou vylezu, tak je to jasně ten znak, že už je to není, nemůže to být lidová píseň, ale je to jeho píseň, je to píseň Jaroslava Smutného.
z Veselí nad Moravou. Tak. První je ta šlitrovská teda. Tak. Dostat holubičku, dostanu holubičku, to jo, ale vylezu si na třešeň, to prostě není, to můžeš... Já jsem myslela, že to říkala jako toho,
Ale samozřejmě, že tahle píseň může zlidovět a tak, ale jako je to prostě autorská píseň jako přiznaně. Jo, ale tam jde o to, že ten lexikální rozbor prostě byl. Ale jenom je ten paralelismus samotný, nebo to je připadalo jako prostě lidově, jako že tady je křešení a já si nějak zvelizu, ale ty si nemyslel tohle, ty jsi myslel jenom to, že jako byly zůsi na křešení, to není ta lidová. Jo, přesně tak, že to asi by tady říkal Adam, ale tam je strašně důležitý, že vlastně není nikde jakoby přímo ten počátek ty lidové písně není dohledatelný. Na rozdíl od všech monografií písňových, zkrátka, že každý ten zpěvák si tam něco přidá, ale to stavivo jsou ty formule. A já si vylezu na třešeň, to jako já tady nechci, to přijde úplně nejlepší, co dělá Jarda Smutný, jo? Ale prostě to není lidová píseň a dá se to poznat textově. No, pak je tady otázka, co je vlastně kritérium té lidové písně a jestli ten Jaroslav Smutný nejde ve stopách těch dávných lidových tvůrců a prostě přidělává k tomu další momenty a nějaký sběratel za 100 let přijde a už nebude třeba znát. No a to je, myslím, to si od něj dnes, a to si cením jakoby strašně moc, když říkal vlastně, hele, s lidovou písní si můžeš dělat, co chceš. Protože si jedný. Jo, takže on je přesně proti takovému tomu rigoróznímu chápání toho folkloru, kdy všichni vlastně v tom souboru prostě jsou jako, jo, teď všichni svázaný, jo. To je prostě lidová píseň, je prostor svobody. Ať už ji kreativně dotváříme, s dnešním prostě inventářem, máte krásný, on mluví, tak teď už jsou ty automobily a tohle, jo, tak teď už jsou další věci, ale prostě má být o tomto světě, nemá to být konzerva a myslím, že přesně to takhle jako pokračuje. No, my jsme tady úplně ten první den viděli film o fanoši Mikuleckém, scénář napsal Vladimír Mikulec. Ano, znám, krásný. To nespomenu si na ten název. Opera na Vinici. Opera na Vinici, tak to vlastně byl ten princip. Přesně tak. Tak máte ještě nějaké dotazy? Nebo si je necháme do kuloáru, protože budeme se zpívat. Ne, nechcete se zeptat, fakt, bylo by to skvělý. Nebo si mě pak zeptejte dál, ale nemáte nikdo? Tak oba se zeptejte, no oba. Já to dělá jednu chvíli, ale to je přeřit, určitě od vás. Vy jste rozebírali ten text, co je svítání školy. Tam je žijí, či to je ručičné mandát. A vy jste řekl, že ona jde hodně. Jo. To je snad nesmysl. My jsme se taky pozastavili tady s kolegyní. To je o genderově před to nelze. No je to, ne, je to jako určitě. Jako, oni prostě se setkali na těch hůnech, a zřejmě tam přespali. O, máte pravdu, že? Máte pravdu, je to zajímavé, to jste se nepoložil, tuhle otázku. Ale každopádně ona opouští, obvykle samozřejmě máte pravdu, že chodili vždycky ty chlapci za těmi dívkami, ale teďka jak já půjdu s Hankou ven, možná je to taky, máte pravdu, možná jde o ten akt toho přespání, ale spíš je o ten akt toho, že už jak zpívají, jak máme v afroamerickým blues, jak zpívá Odeta, teď už moje knoflíky na mý zástěře nejde zapnout. Ale nic hrubého jako přiznat se k tomu, ne? To není jako ten akt výjití ven z kalupy. Jakože už je to třeba, že tam může být ten akt, že vychází, má roční děko, je těhotná, musí ven, hamba je, že nemusí, ale... Je to tak často, že to svítání z toho... Tam je potom svítí ručníčkem, ona by nejradši... Počká přikrnout já ručníčkem, no. Ale já myslím, že ona to chce toho milého přikrýt ručníčkem, aby nikdo neviděl, že on jde od ní. Tak jsem to vždycky já. A nebo právě to břicho prostě, kde tě hrtá. No ne, ale opravdu. A vy jste se chtěla zeptat? Mě to zapojilo s tím lexikem, jak jste popisoval, že některý zavolají a některý vlastně ne, a říkala jste třeba to jabko, že jablíčko, ale ne jabko.
Vy jste asi pracoval s tím konkrétním souborem těch písní, protože mě hnedka napadlo měla babka Štyriatka a řekla... Jasně, no, ano, ano. Takže to byl asi ten konkrétní soubor a ověřovala jste to učušila. To je pravda, že tuhle lexikum jsem přímo ne... Já jsem vlastně k tím udělal frustraci a spíš jako pro sebe, že prostě ta lidová píseň si hodně libuje v těch démy. To jo, to se mi líbilo, ale prostě to je komunikační, Máte pravdu, ne, to jabko nemám, není to dohledání, je to, to je jenom takový nástroj. Já bych řekla, že jabko není v centru, ale na periferii, že v centru je jablíček a červen. My už bohužel asi musíme končit i proto, že máme další program. Ano, jasně. A proto poděkujeme Ondrovi Skovesovi za to zajímavou příležitost. Místo květiny, je to konci. Já si nemůžu zavolat na to, když jsem děkuji.